Zdravím ženy pařny, tady je Michal Nebodast a vítejte u dalšího Balls of Steel runu z Binding of Isaac. A pokud jste neviděli ten první díl, tak doporučuji se na něj podívat, abyste tak nějak byli v obraze, o co se jedná. Já vám to samozřejmě pokusím se vysvětlit, ale mezi tím rovnou budu hrát. Takže co je Balls of Steel Challenge? No uvidíme, třeba by nám to mohlo přinést něco dobrýho v obchodě. Co je Balls of Steel Challenge? Je to něco, co jsem si vymyslel a v podstatě to vychází z takového turné, který se pořádal Isaacovi, nebo pořádá, myslím, že i celkem anuálně, pokud se nemýlím, Missing Page nechceme. A v podstatě to spočívalo v tom, ten turnaj, že bylo... dvojitej klíč. Že bylo víc lidí proti sobě, hráli v podstatě proti sobě Isaaca, kdo ho dokončí dřív, nebo měli nějaký specifický úkoly, třeba nejdřív zabít Satana a potom zabít Blue Baby, a komu se to podaří dřív, tak vyhrál a postupuje do dalších kol, a pak tam samozřejmě byla na konci cena. Bob's Rotten Head. Rozhodně nepotřebuju. Ale nedá se nic dělat. Pak na konci byla cena pro vítěze, nějaký určitý dolary. Dajeme si tady to. No a v podstatě šlo o to, co nejrychleji dokončit Isaaca. Dalo by se říct, karta. Tak dobrý, Chariot je na začátek. A o to se budu snažit já. Co oni dělali je, že třeba hráli první patro, když zjistili, že první patro nejde jim úplně ideálně, nebo že nedostali nějaký dobrý item v treasure roomu, nebo celkově vůbec dobrý item, tak to prostě a jednoduše restartovali a hráli znova. A já se týhle sérii pokouším a Isaaca prostě dohrát co nejdřív, dalo by se říct. A už jsem řekl asi milionkrát a... Ale v čem je háček? Že pokaždý, když tu hru třeba restartuju, když se mi nebude líbit, že tady z toho dostanu třeba Cat of Nine Tails, Shot Speed Up nebo něco podobného, tak ten timer nebo ty stopky, které mi tam běžejí, nebudu restartovat. To znamená, že se počítá úplně každý ten restart k tomu celkovému času. Tak snad jsem to dobře vysvětlil. A co jsem si tam taky za úkol je, že tyhle díly nebudu restartovat. Takže v podstatě... speed up rozhodně nechceme. V podstatě, když umřu, tak prostě umřu a budu to hrát znovu a budu to počítat celkovýmu času. A třeba se mi to nepovede ho dohrát nebo něco podobného, ale to se nedá co dělat. Nicméně limit je 50 minut, bych řekl. To je takový ideální limit. Takže když se dostanu přes 50 minut, tak prostě už to nedokončím, protože to evidentně nemá cenu, nebo nesplní to. Nesplnilo to ten čas, který jsem si zadal. Eventuálně bych chtěl Isaaca, pokud se mi to někdy povede a budu mít štěstí, dohrát tak pod 20 minut. To by bylo vážně fajn, ale teďka už bez okolků se budeme věnovat Isaacovi. V prvním pokoji máme Pina, což... není úplně... úplně špatný samozřejmě. Pentagram, tak to je parádní věc, je to samozřejmě jeden damage upgrade, já jsem si to modrý stříčko nechtěl brát, sakra. Je to jeden damage upgrade a taky máme zvýšenou šanci na devil roomy a devil roomy jsou naprosto úžasný. Samozřejmě tady, dobrá, přijde mám modrý stříčko, a to se nedá nic dělat. Sem chcít, protože tam většinou jsou hodně dobrý věci, bohužel teďka se tak nestalo. A Halo of Flies, to by mohla být dobrá věc. Ale já potřebuju něco spíš útočícího, což se úplně nepovedlo. Ale když nic jiného, tak jsme získali bombu a můžeme se, no respektive 5 bomb a můžeme se podívat sem. Z normálních okolností bych Halo of Flies asi vzal. A třeba si říkáte, no jo, ale jako, tak to je v podstatě, hraješ normálního Isaaca, tak na tom nic není. No jo, jenže já budu třeba probíhat něco rychleji, na nějakých patrech nebudu procházet všechny pokoje, nebudu se snažit získat úplně všechno a podobné věci. V podstatě, když už budu dostatečně silný, tak poběžím dál a zkusím to dohrát co nejrychleji. Tak jo, já jsem se tady zdržoval vynětou, sakra, ale potřeboval jsem si otevřít okno, protože mi bylo vedro. Nicméně, Halo of Flies jsem pravděpodobně rerollovat neměl, ale já jsem si říkal, že stejně nedostanu žádnou damage, jsem se odhodlal, to znamená, že...
bacha na bombu. To znamená, že Halo of Ice nepotřebuji, ale jinak je to dobrý item. A trošku, trošku lituju, že jsem si ho nenechal. Ježišmarja, já to nevyp. Moc se vám omlouvám. Tak to hned to vypneme. Dobrá. Tak už to vyplím. A ježiš, já jsem nechtěl položit bombu. Zvášel jsem shift a položil jsem bombu toho. Do pytle. Tak to je pešek. No, ale to nevadí, budu si muset vypnout ten shift. Máme tady Duke of Flies. Duke of Flies by měl jít dolů úplně v pohodě. Zvlášť když máme pentagram. Možná na něj přece jenom použiju bombu. Tak, abych si trošku urychlil práci a cestou se zbavil pár přebytečných much. O pytle, jsem dostal damage, ale to zase tak nevadí, dokud nedostaneme damage do červených srdcí, tak mi to je celkem jedno. Podíváme se, co máme v Devil Roomu. A v Devil Roomu máme Blood Oath, kterou určitě vemu. A čím méně životů máme, tím víc damage dáváme a tady to rerollneme. Tady to bohužel nechci. Sulfur je spacebar item, který vám dovoluje mít jako brimstone a nabíjí se jednou za tři pokoje, pokud se nevím. Je to spacebar brimstone. Jesus Juice je orange upgrade a taky damage upgrade, to znamená, že je to dobrá věcička a já si ji beru rád. Damage upgrade není zase tak signifikantní samozřejmě, ale dostatečný na to, aby jsme z Bloodo... Jmenovalo se Bloodo vlastně? Nebo jsem úplně mimo? Myslím, že se to tak nějak jmenovalo. A proto chodíte do Curse Roomu. V podstatě, já už jsem to říkal minule, ale že v Curse Roomu něco dostanete je 50 na 50. Dalo by se říct. Tak jo. Jdeme sem. Důvodem toho, proč jsem rerollnul tu Lucky Foot, tak to samozřejmě bylo hlavně proto, že mám s prosebem Trinket, který máme větší šanci na to, že dostaneme modrý srdce někde. A ježiš Maria, já už nemám reroll. Nine. Třeba, tady vlastně nemůže být. Jsem chtěl říct, že třeba bude Secret Room Greed, ale v prvních třech patrech nikde být nemůže. Tady s tím se zdržovat nebudeme a půjdeme o Doom dál. Trošku mě mrzí, že nemůžu rerollnout Treasure Room, ale to se nedá nic dělat, jsme jenom na druhém patře, už takhle jsme měli štěstí, že bylo Curse of the Lost, takže tady bylo víc pokojů. A jdu dál. Samozřejmě, jak jsem říkal, tu Lucky Foot jsem rerollnul hlavně z toho důvodu, že hledám nějaký pořádný damageovací item jako Brimstone, Mamin Nůž nebo něco podobného. Prostě něco hrozně silného, co mi dovolí v podstatě tou hrou celkem jednoduše projít. Protože o tom tato challenge je. Dostat se k cíli co nejrychleji a s co nejmenšíma problémama. Tak, dobrý, tady to bylo jednoduchý. Podíváme se, co je tady. A je tady speed upgrade. Speed upgrade by byl fajn samozřejmě, ale já si ho nevemu. Sakra. Asi jsem si ho měl vzít, protože by mi to dovolilo samozřejmě dostávat se skrz všechno daleko rychleji. Podíváme se taky do Curse Roomu. Což jsem měl udělat až potom, co mám reroll, protože mě to mohlo teleportovat do Devil Roomu a já bych potom reroll neměl. A asi bych toho celkem dost litoval. Za druhou stranu víme, že nad náma tady není Secret Room, jinak bychom ho viděli z Curse Roomu a můžeme jít dál, tady taky nic není. Zase tak nějak máme poměrně dost málo klíčů. Fuck, teď už si nemůžu dovolit deal s ďáblem, který by byl za modrý srdce, protože ten je vždycky za tři modrý srdce. Ale to se nedá bohužel nic dělat. Třeba nějaký modrý srdce někde dostanu. V obchodě, nebo něco. Fuck, no, to je jedno. I když vlastně tady to není jedno, protože tady v tom community remixu, který teďka hraju, tak můžete dostat poloviční modrý srdíčka. Fuck. To není možný. Ach jo, zrovna, kdybych o tom nemluvil zrovna. A tady se nesmíme nechat ničím trefit, protože samozřejmě nechceme dostat žádný damage. Hlavně se nesmíme nechat trefit tím prostředím, protože ten dává damage za celý jedno srdíčko. A to rozhodně přijít nechci. A paráda. A já mám dokonce bombu na to, abych se tam dostal. A počkám si, jo dobrý, já jsem myslel, že to bude vypadat takhle.
další modrý srdíčko. Jo, protože máme tu máminu perlu vlastně, tak možná proto dostáváme víc modrých srdíček než normálně. Fuck. Fuck. No dobrá. Tak to se stalo něco, co jsem nechtěl, aby se stalo. Nedá se nic dělat. Tady máme peníze, které nás pořád nedostanou do obchodu, proto ničím tady ty plamínky. A doufám, že... Jo. Tak to je smutný. Důvodem toho, proč jsem nešel rerollnout Treasure Room je, že jsem nevěděl, jestli tady je ještě dostatečný počet pokojů na to, abych měl reroll na Boss Room a nechci to riskovat, kdyby jsme náhodou dostali Devil Room, tak bych potom neměl reroll a samozřejmě bych toho litoval, že jsem to použil na Treasure Room, než na Devil Room. Hnusáci, umřete. Jo, tady ten je nějaký tuhej. Ale třeba z něj dostaneme klíč zase. No? Ne, dostali jsme z něj červený srdíčko a další červený srdíčko. Obě nám jsou k ničemu. No, tak to vypadá, že bychom dostatek rerollů měli. Ale to jsem samozřejmě v tu chvíli nemohl vědět. Mimochodem tady ty se vyplatí... Fuck, nedostat od nich damage. Vyplatí se je zabít nad propastí. Protože když je zabijete nad propastí, tak nespawnou tady ty chargery, jak jste si mohli u toho jednoho všimnout. Bohužel se mi to ale předtím nepovedlo. Tak jo, teď jsem je chtěl zničit tou bombou, tím barelem, ale jsem si pevně vědom toho, že ten barel by dal damage i mě. Tady to bude špatný a vůbec, ale ani trochu se mi to nelíbí. Tak, ale můžeme si pomoct tou jednou bombou, kterou máme. Důležitý je udržet ho ve vězení. Když ho udržíme ve vězení, tak bychom měli být úplně v pohodě. Teďka sice nesmím sem, protože tam má ten hnus, ale to nevadí. Důležité je periferně sledovat i ty oči, aby vás náhodou netrefili. A bohužel už nemám další bombu. Kdybych ji měl, tak bych ji na tady pana Pípa použil samozřejmě. Tak, dobrý, v pohodě, wow, fuck, ještě do toho sám naběhnu, ale dostali jsme z něj modrý srdce, což je super, samozřejmě z toho boxu bychom ho dostali taky, kdyby nám o to šlo a jdeme zabít Krampuse. Z Krampuse dostaneme Lamp of Coal, který nám zvyšuje damage v závislosti na tom, jak kolik času stráví naše slzy na obrazovce. Za každý frame, který tam stráví, se jim přičte 0,4 damage. Ale vzhledem k tomu, že tohle je run plnej risků a podobných věcí a Lamp of Coal mě pravděpodobně nezachrání, tak to zkusím rerollnout do nějakého jiného devil itemu, který mi přidává takovou víc konzistentnější damage, dalo by se říct. Asi si najdu, jak je to z Lamp of Coal, kolik vám průměrně tak přidá damage. Abych ho mohl považovat za nějaký jako takový konstantnější damage update. Uvidíme, pokud se na to vzpomenu. Tak, reroll. Dobrá, vezmeme si Guppy's Tale a třeba se ještě staneme Guppym. Každopádně, tady dostaneme klíč. Dostaneme Cancer, což nevím, jestli chci, ale zvýší nám to frekvenci střílení slz, což je určitě dobrý. A Shot Speed Up Down, to mi... Wow, to by bylo s Lamp of Coal vážně dobrý. Do pytle, že já to reroloval. No, třeba ve výsledku to bylo dobrý rozhodnutí. V prvních třech patrech nemůže být v obchodě Greed ještě pořád. To znamená, že si koupíme kompas, protože nějaký způsob mapování patra je vždycky dobrý. V runu, ve kterým se snažíte hrát o čas. 13.37, přesně tam bylo. Elitní číslo. Akorát, když jsem se podíval. Tak jo, protože já to nevidím přímo před sebou samozřejmě, já to vidím jenom na tom nahrávacím softwaru. A jdeme do dalšího patra. Bohužel nemám klíč, ale vím, jaká je nejkratší cesta k bossovi. Tak jo. A Guppy's Tale, co dělá, je, že máte větší šanci na to, že na konci pokoje se spawne šedivá nebo zlatá truhla. Což není úplně ideální, protože vás to v podstatě technicky snižuje šanci na to, že dostanete jakýkoliv jiný drop,
což znamená, že to snižuje i šanci na to, že dostanete třeba klíč na konci patra nebo něco podobného. Ale jak říkám, to se nedá nic dělat. Jestli se chcete stát gapim, tak si nemůžete moc vybírat, protože ve hře jsou jenom 4 gapy itemy. Tak, umři. Ty taky. A ty taky. Jako naše damage není úplně hrozná. Zvlášť s tou Cancer, která nám přidává poměrně dobrý Tears upgrade. I když to není nic extrémního samozřejmě. Forget me now. Wow, forget me now by byla dobrá věc, kdybychom chtěli strávit víc času tady. Ale to my nechceme, takže to rerollneme. A Charm of the Vampire. Sakra. Tak tohle byl špatný reroll. Samozřejmě Forget me now by nám dovolila opakovat patro. A v podstatě potom, co bychom ho zopakovali, tak bychom měli všechno znova, nový treasure room, nový boss room a podobné věci. Ale já si nejsem jistý, jestli je to úplně ideální s tím, že hraju vlastně o čas, abych tady měl jedno patro navíc. Jako možná bych měl samozřejmě větší šanci na devil room, víc itemů z tohohle, ale nějak jsem prostě prioritizoval spíš reroll. Tak, teď nevím, jak to, že jsem z těch bodáků nedostal damage, každopádně jsem nedostal. Pořád mám dost srdcí, takže můžu jít na toho. Na bose, wow. To byl výbuch, to byl pořádný výbuch. A jdeme tam. Ne! Já jsem teda myslel za prvý ne, že je to jezdec apokalypsy, takže dostaneme Cube of Meat, což neberte mě špatně. Není rozhodně nějaký hrozný item, ba naopak. Ale v této fázi bych radši bral něco víc takovýho damageovatýho. Abych mohl těma patrama proplouvat líp. Ježíš, jak já lituju toho, že jsem rerollnul ten lampovkou. Ale v tu chvíli mi to připadalo jako nápad, který mi zvýší šance nejvíc na to, abych uspěl v tom, v čem se uspět snažím. Takže proto jsem to udělal. Vrátíme se zpátky do toho treasure roomu. A ještě jednou ho tak nějak jakože rerollneme. Tak možná zničíme i tady ty hovínka okolo těch. Okolo tohohle. A vylezeme ven, aby jsme je nemuseli všechny zabíjet. Já jsem doufal, že si tam třeba cestou zpátky zahraju, ale pak jsem si uvědomil, že stejně nemám žádný peníze. Takže je to ve výsledku asi úplně jedno. Tak pojď něco dobrýho. Harlequin Baby není samozřejmě úplně špatný, ale že by to bylo něco, co by bylo úžasného, to rozhodně nemá. Ten byl moc blízko u toho. Takže získáme ještě jeden reroll. A zkusíme znova rerollnout. Nejsme žádný Rexar nebo Beastmaster z Doty. Rerollnout jsem myslel. Křičet na nikoho nebudeme. A uvidíme, co tam dostaneme. No, každopádně spousta klíčů, takže ta zlatá truhla, která je tam v tom pokoji, rozhodně bude odemčená. To jsem taky nechtěl. Doctor's Remote je takovej epic fetus, no. Já se jenom podívám, jestli tady náhodou není Secret Room. A jestli tady není Secret Room. Tam taky není Secret Room. Takže pravděpodobně Secret Room bude někde tam nad bossem. Uvidíme, máme ještě 2 bomby, tak se tam podívám. Důvodem toho, proč jsem použil ten Doctor's Remote, je samozřejmě to, že chci mít aspoň jednu bombu. Tady nic není, dobrá. Kdyby na dalším patře byla nějaká modrá skála. Taky by bylo pěkný podívat se do tohohle boss roomu. No, boss change roomu. Ale bohužel... bohužel to se nestane. Protože máme moc srdcí na to. Tady ten run nevidím nějak moc úspěšně. Moc se mi to nelíbí, kam to míří. Ale samozřejmě... Každý run nemůže být úplně ideální. Tady to je zase na druhou stranu dobrý, protože nás to časově posune dopředu. Bohužel teda přijdeme o Devil Room, což může být problematický, ale no tak umři. Vidíte, tady v tom Isaacovi, v tom community remixu, tady ty paní už se nesmyslně neotáčejí za váma.
což je rozhodně dobrý. A teď mě zabila, teda zabila, zachránila Cube of Meat. Úplný opak jsem řekl. V té truhle se nedostanu, bohužel. Já myslím, že boss roomy jsou směrem nahoru a teda na tom patří už samozřejmě budeme bojovat s mámou. A to pytle, to jsem nechtěl, nevadí. A tohle jsem taky nechtěl, ale nějak jsem úplně zapomněl, že tam... že tam ta věc je. Ach jo. Celý to jde z kopce. Tak. Dobrý, ne! Dobrá, toho jsme zabili perfektně postavenou Cube of Meat. A... tak kluci ušatý. Umřete. Ne! Jak mi to může dělat takový problémy? Takový jednoduchý pokoj. Tak asi budu muset používat Cube of Meat na ně pořád. S tou mi to jde nejlíp, jak to tak vypadá. Tak, mrtvej. My si máme tohle. Podíváme se tady do Curse Roomu. Sice už mám jenom jedno modré srdce, ale proč ne? Co ty tady na mě zkoušíš, lípře? No tak, umři. Paráda, mrtvej. Jdeme sem, to nám dá gapy item a my to rerollneme a dostaneme další gapy item. Nebo mámy nůž. OK, tak teď je otázka, nebo byla otázka, evidentně tu otázku už jsem tak nějak zodpověděl, jestli chci rerollovat mámy nůž dál a získat gapy item nějakej, a nebo jestli mámy nůž si nechám a zkusím s ním vyhrát Isaaca, i když to je dost nepravděpodobný. Evidentně jsem si zvolil tu druhou možnost. Tak dobrý, jsem nějaký pomalej teda, ale stihnul jsem to. Tohle nechceme, takže to rerollneme. Dobrá. HP upgrade si vemu. A to samozřejmě... to je Temis Tale, tohle. A já vůbec nevím, co dělá Temis Tale. Je to napsané na těch stránkách. Pokud mě omluvíte, tak já stranu. Vždycky si to zapomenu otevřít samozřejmě předtím, protože na to nejsem vůbec zvyklej. Tak. Co to dělá? Aha, já si říkám, že to nikde nemůžu najít na té stránce. On prej byl... OK, vememe si Temis Head a uvidíme. Jsem blessed, tak jsem zvědavej, co se stane. Třeba se ani nic nestane dokonce. Co já vím. A chci se podívat ještě na ty... jak se jim nadává. Na ty treasure roomy. Aspoň na pár z nich. Já vím, že asi ztrácím čas, protože... Wow, já jsem ho nezabil na jednu ránu. No dobrá, tak už jsem dostal damage do červených srdcí, evidentně. To znamená, že žádný devil room tady stejně nedostaneme. Ale to zas tak úplně nevadí. Vážně se obávám, že zbytečně ztrácím čas s těma treasure roomama. A ještě tohle dokonce nevypadá ani jako... Cesta za naším cílem. Tak. Oh, fuck. A taky, že není. Ne! Okay. Tak tohle chvilku bylo dost nebezpečný. To bylo chvilku hodně dost nebezpečný. Naštěstí se tady válej dvě srdce, který si vemu. Víte co? Já půjdu tamhle do toho treasure roomu, který je dole. Rerollnu ten. Ten vypadá jako totiž něco, co se dá najít jednodušejc. A místo toho, abych hledal ten druhý, který je někde úplně v pytli. Na sakra, ještě to jsou kucí, který dávají damage za celý srdce. Ale, co já bych mohl udělat, je, že bych schválně se mohl dostat jenom na jedno srdíčko. Což by bylo teďka hloupý, protože už zas nemám úplně tolik možností, tak pojď, vystřel. Já ji chytím, ale musíš rychle střílet. Já zase nemám tolik času. Já teď jsem zničil tady to. Pojď!
Vystřel po mně, prosím. Pat. Dělej. Tak, paráda. Zabijeme ho. A teďka se samozřejmě můžeme dostat sem do toho boss change roomu. Kde je HP upgrade a damage upgrade? Takže já si ho vemu. Asi jsem si ho měl vzít až potom. Co půjdu do toho treasure roomu. Ale to se dá nic dělat. Jako samozřejmě ten fuck. Ten damage upgrade je poměrně malý jenom, jo, takže to není nic tak extra, ale je to život navíc, když nic jinýho. Půjdeme sem, rerollneme infestation, rerollneme do keltického kříže, který si vemu za prvý, protože se mi nechce už to rerollovat, a za druhý, protože 7 sekund nesmrtelnosti, 30% času, co vás něco trefí, je s máminým nožem celkem dobrá věc. Jelikož, pojď, já ho zabiju bombou, já jsem naprosto úžasný. Jelikož, samozřejmě s máminým nožem můžete nabíhat do nepřátel. Tak. Umřeš, prosím, děkuju. Hlavně nechci umřít já. Jo, a teď už můžeme jít zpátky na mámu. Můžeme ji zabít a pak se asi vydat dál. Bych to tak věděl. Jo, pak se vydám dál. Tak jo. To je dobrý plán. Já jsem trošku roztěkanej, protože mi, nebo ne roztěkanej, roztržitej, to asi tak není to správný slovo, nekoncentrovaný, protože mi mám dohodnutou takovou věc a teďka mi ohledně jí někdo napsal, tak jsem chtěl vědět. A dobrý, tak já jsem hlavně nechtěl zabít tu mámu v tu chvíli, kdy je nad náma, protože bychom dostali damage, vezmeme si tears upgrade, protože stejně nic jiného nechceme. A půjdeme dál. Samozřejmě, že ten boss room určitě nebude přímo... A to byla možná chyba, ale to nevadí. Jo, byla to chyba. Dobrá, to se nedá nic dělat. Já jsem chtěl odhalit i co nejvíc těch modrých skal, teda červených skal, protože nějaká z nich mohla být modrá, samozřejmě. Proto jsem tam poslal takhle tu bombu. Tady to je dobrý. Teď už jsem celý tady, zase mimochodem. Takže jsem plně koncentrovaný. A vypadá to, že budeme mít možná příjemnou cestu k bossovi. Bohužel, co se času týče, tak to rozhodně není nic světového. Ale bohužel se to těžko povede, tady ten náš takový pokusový challenge na první pokus, samozřejmě. S tím jsem ani nečekal. Takový můj dlouhodobý cíl, že eventuálně se mi to někdy povede v těch 20 minut, jak jsem říkal. Já doufám, že to není telepils. Není to telepils, je to pilulka, která dělá absolutní nic. Tak. Tady je šampion, na toho opatrně. Podíváme se, co je tady. Nějaká bomba, peníze, bla bla bla. Srdíčka, bla bla bla. Jdeme sem. Skoulex, blbej. Samozřejmě ne blbej, protože to je asi ten nejjednodušší boss, který bych si mohl představovat. Taky vidíte, jak jde celkem jednoduše dolů. Wow, předtím jsem mu dal daleko víc damage teda. Nevím, jak je to možný, ale když letěl, tak dostal daleko větší čočky. Paráda. Vezmeme si HP upgrade, půjdeme sem a budeme rerollovat o 106. A nebo taky rerollovat nebudeme. Vezmeme si tady to, použijeme to takhle, aby jsme měli co nejméně srdcí. Rerollneme to a ať to bude cokoliv, tak si to vezmeme. A vezmeme si i tady to. Tak jo. To je celkem dobrý. Bloody Lust, nebo Blood Rage, nám dovolí
nebo nám způsobí to, že vždycky, když někoho zabijeme, tak se nám přičte trošku damage. A hlavně tím, že jsme sebrali třetí Guppy item, Guppy Spo, tak se z nás stal Guppy. To znamená, že můžeme lítat a můžeme střílet skrz zdi. To znamená, že vzít ten Spirit of the Night bylo úplně zbytečný. Ale to nevím. Teda Guppy nám nedovoluje střílet skrz zdi. To dovoluje samozřejmě Spirit of the Night. Guppy nám dovolí lítat a to, že na každý hit budeme spawnovat tady ty kamikaze mouchy, které dávají dvojnásobek damage toho, co dáváme my. A to je celkem dost, zvlášť když máme ještě tu Bloody Oath, která sakra pořád nevím do pytle, jestli se jmenuje Bloody Oath nebo ne. Ale ta, čím míň máme srdcí, tak tím dáváme větší damage. A jelikož teďka nemáme žádný červený srdce, tak nám to přidává maximum damage, co nám to přidat může. A probíháme tím tady celkem dobře. To znamená, že od teďka už by to mělo být celkem fajn. Bohužel jsem tady ztratil strašně moc srdcí už. Ale to se prostě občas takhle stane. Tak jo. My jdeme sem. Tak a jdeme dál na ďábla, nebudeme se zdržovat. Tady to vypadá jako poměrně jasná cesta za vítězstvím. Sakra. Já si nemůžu dovolit ztrácet takhle srdce, protože nemám žádný způsob jejich regenerace. Hierophant, pojď! Judgment, dobrá, ale je to tenhle Judgment, sakra. Tohle nechceme. Tak to byla špatná cesta za bosem. Nevadí, pohneme kostrou a půjdeme... Fuck. A půjdeme dolem, do pytle. Tady se mi to vůbec nelíbí. Naštěstí všichni hrozně umřeli. Jak to, že jsem ho nezabil jako předtím? Ale tady těch 7 sekund nesmrtelnosti je dobrých. Z nějakého důvodu tenhle ještě neumřel. Což si nejsem úplně moc jistý, proč tomu tak je. Ale nedá se nic dělat. Dokud budu mít aspoň ještě jednu řadu srdíček, tak se budu pořád cítit celkem bezpečně. Tak, ne teda, když mi mouchy budou takhle za zádama vybuchovat bouchací mouchy. To je celkem stresující, ale... To se taky nebude stávat tak často. Ježišmarja. Tam byla modrá skála, ty jsem si ani nestihl všimnout. A jdeme na něj. Jdeme tady na chlapce. Pošleme mu sem jednu tu. Jednu... takovouhle pěknou bombu. Wow, jak to, že jsem nedostal žádný damage z toho. To nemám tušení, ale tohle jsme zabili rychle. A tohle taky celkem rychle. Teď už nás čeká jenom tady ten. Tak, teďka jsme ho pěkně na to přechytračili. A noha. Kde seš, noho? Tak. A ne, noha. Tak, dobrý. Noha je mrtvá. To znamená, že jdeme dál, jdeme do truhly. Sice nemám dostatečný počet klíčů na to, abych se dostal úplně ke všemu, ale to zas tolik nevadí. Rerollneme to a uvidíme, že tady není nic, co bychom chtěli. Takže to tam necháme. Tamhle ta vpravo dole, mimochodem, to je věc, která střílí náhodný slzy. Dalo by se říct, Secret Roomy taky nepotřebujeme, nebo náhodně z vás budou střílet slzy, ale nefunguje to stejně s máminým nožem v kombinaci. Takže je to úplně jedno, jestli si to vememe nebo ne. Tak. Umři. Dobrý. Prosím. Wow, tady se to sekalo opravdu hodně teda. Ale to je vždycky v pokoji, kde je spousta videů. Tam se to vždycky seká hodně a já jsem tak pomalej, že jsem dostal damage. Sakra. A to jsem ho chtěl zabít naposled, protože jsem doufal, že bych z něj mohl dostat virus třeba. Hierophant, yes! Ten jsem přesně doufal, co je tady. Nic, reroll, nic. Vypadá to, že... chceme klíče nebo chceme bomb? Asi nám je to úplně jedno. Aha!
Cube of Meat. Zachránce. Zachránce všech, kteří se vrhají po hlavě do bojů. Jdeme tam a zkusíme. Wow, zkusíme neumřít. To už by neměl být problém, co si budeme nalhávat. I kdybych teďka pravděpodobně jenom u toho Isaaca stál a natankoval to úplně celý, tak to bude i tak bez problémů. No vida, za kolik jsme to zvládli? Za 34 minut a 30 sekund. A 40 sekund. Dobře, není to nic světového, ale rozhodně by to mohlo být daleko horší. Nezapomeňte dát videu like, jako obvykle, kdybych se dostal nějakých 300 lajků, bylo by to vážně super, já vím, že to zvládnete, zvládli se to už tolikrát, že není důvod, proč byste to nedokázali teďka, i když like normálně nedáváte, tak ho tam hoďte a uvidíte, jak to potěší mě i všechny ostatní. Tak mi dejte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuju, že jste se dívali a uvidíme se příště, mějte se.